Veliteli, hodili ořící cigaretu do bedny z granáty. Pomoc! Zachraňte mě! Zachraňte mě! Šéfe, chtěl bych vám říct, někdy jsem vám sice odmlouval, ale víte, že vás mám strašně rád. Počkejte, já vás taky fugasi, ale... Krista pána, dejte pozor! Opatrně, opatrně! Táhněte pořádně, tak táhněte, člověče! Pristím fugasi, než to bouchne. Tyhle. Je pozdě, moc pozdě. Nechte mě tu. Vyřiďte mojí ženě, že má poslední myšlenka. Patřila jí. Veliteli, proč jen jste tak tlustej? Už je to tady, dostali je. Jdeme. Proč za nás ubohé hříšníky v hodině naší smrti a odpusť nám. Amen. Svaté srdce Ježíšova. Panenko Maria, slituj se. De profundis, Domine, Domine. Domine, Domine. Sanctus, Sanctus. Šéfe, už jdou. Vemu všechno na sebe. Zmizte. Zatáhněte to břícho. Vždyť už žádné nemám. To zadek mi nejde skrz. Počkejte! Veliteli vám! Veliteli vás! Já to nevydržím. Pomalu. Zaplať pámu. Teď já. Pojď, pomalu, jo? Ovládně. Dělejte. Tak nahoru, horem. Jděte, kostro. Vležte. Tak veliteli, skočte. Dělejte. No tak, bude to.